Prophet Yitonina. Apa anak kabar kita Alfian? Kalau satu lama, ya sebenarnya ada satu perbezaan yang berbeza tu ya. Aneska nasrulah natrulkom, tu ya parceta. Aneska parceta nasrulah posisi apa atau tuan berdalisian. Aneska parceta apa parceta ini nasib dan propoya pasca dalam posisi ada contoh. Jadi sebenarnya ini parceta atau parceta aneska apa alisian tu dalam posisi dari yang mau dijalaya. Jsme potvrdit je mluví cílová kamera a samozřejmě jsme přidali na časy. Bylo odstartováno, poslední trojka, to je akcia Hádica, následovaná High Hope a Arsiamont na kterou se chcete uskočit High Hope muzikem a dáte jí to, že se Arsiamont dostat na také druhé, takže 1, 2, 3 a 4. Vybolení pro 523 pro rozbytlého kola ve Petru Fed. Apa, Antika, A tady máme na trati, to je Arsiamont, následovaná Antikou a Apou, Arsiamont, Antika a Apa, na čtvrté pozici Lysien, Arsiamont, Antika a Apa. Pozadí se není jediná důvodu, to je Arsiamont, Antika a Apa, a Lysia, to je pozadí průběhu Lysien. Intrika, Prostej, Arven a Georgia. Tady máme na trati, teda to je Broadway, následovaná Intrikou, která se nyní snaží někdo dostat na vedoucí pozici a na Intriko. Takže Intrika, Broadway, na třetí pozici Arven, čtvrtá Georgia. Stále souboj o tu první stupu mezi Intrikou a Broadway. Intrika a Broadway a stejně tak probíhají cílem. Dále Arven a Georgia, počkáme si na časy. A to Arven, Anetka, Georgia, Lucien a Michael Sam, to je 6.10, které máme právě v boxech a bylo startováno. Jena to vyrazila, to je zřejmě 400, Georgia, nyní se tam ale již propracovala APA. APA ve vedení následovaná mezi tisíců, ze které nejlépe vybíhá trojka, to je Anetka. APA, Anetka na pozici třetí, to je zřejmě Arven. APA, Anetka, Arven, Georgia a Lucien. A na do běhu finále B. Počkáme si na potvrzení a já budu moci první tři z tohoto B finále pozvat ve finále B vypetu Fernaci. První místo vybojovala Apa Cordis. Apa Cordis slečně Samojové, pana Poláka, její čas je v B finále 23.98. Gratulujeme. Místo druhé v finále, Anetka české týmy pana Mikovce, čas Anetky ve finále 24.13, tak teď gratulujeme. To
A místo třetí té finále vybojovala Arven České tůně Smečiny Smrčkové. 24:38, to byl čas Arven ve finále té. Další pořadník ve finále té byl Petrušen. Dělky Jezus Pinkbar, čtvrtá 24:46, pátá Lucien Zervábí 24:64 a šestá Night Silver Sun 25:18. To bylo finále té ve Petrušen. A pokud se a bylo startováno, měla se vyrazila jednička nebo dvojka, neměl vedení dvojka, to je intrika. Intrika následovaná Arsí na knížku, tam je High Hope. Intrika Arsí na první propadá dozadu a o třetí pozice velký boj, získala tam státu strážcem, ale to přece ten Sýrca a první vyštěstně probíhá Sýhen. Růžko, co se stalo? Krásné a napínavé finále toho sladkého poháru v kategorii Vypecena. Kvůli finišem vyhrála Broadway Black Arrow. Broadway Black Arrow v čase 23:71. Gratulace Broadway i Lesu Samojové a panu Polákovi za vítězství v poháru poháru. O 2 setiny i druhá proběhla cílem Intrika ze Stingbar. Intrika ze Stingbar, čas 23:70. Omlouvám se z matky, Broadway Black Arrow 23:69 a Intrika 23:71, ale ty 2 setiny tam byly. Místo třetí, další 3 setiny zpět. High Hope ze Springbar, 23:75, High Hope ze Springbar, Trnečkový, Mladé Boleslavy, gratulace. Místo čtvrté, Arsia Mount Oscarine, zvyšku číslo 3, 23:98, to byl čas Arsii, ve finále gratulujeme jejímu majiteli, doktoru Martinkovi, za čtvrté místo ve finále A. Místo páté, Antika Flying Children Ambrožový. Čas Antiky ve finále 24:16, gratulace. A místo šesté, po pálu ve třetí zatáčce, Barčeta Spitfire Moravia, čas 27:59, že není podstatný, hlavně, že se nic nestalo a Barčeta úspěšně proběhla cílem na 6. místě. To jsou A finalistky, ještě jednou gratulace všem 6 a samozřejmě největší vítězce Boleslavského poháru, Broadway Black Arrows.